enfants de ligne, pas toujours à comme les parents. On a la vraie qui pendant les plus grands blocs de la CPR, la dossier de la CPR, la vraie qui chacun de ces deux, le de pour en gros, pas, en se faire et qu'on risque, et qu'on risque de venir à la télécom et qu'on risque de venir à la télécom et qu'on risque de venir à la on n'est pas trop pour se faire à la télécom et qu'on risque de venir à la télécom. Nejhorší nebylo to, co bylo připraveno jako materiál. Nejhorší bylo to, že mezirezortní připomínkové řízení, které to probíhá, tam rezorty nadspou vše, co chtějí, tak si vznikne z toho naprostý paskvil, který doufám si nesouvisí ani náhodou. No a to pak vláda schválí, uvidí, že jsme řekli, prostě to propagovat ten udržitelný rozvoj. Předpokládám, že nějak to dopadne, pokud to nespadne pod tu ohledovou volby, teda což je druhá podnost, ale je to na stejno jako. Pokud stojí dopravní politika na preferenci silniční dopravy, je to naprosto špatné. A to přesto je velice zvyšuje druhý domácí produkt, snižuje nezaměstnanost, přesto mrtví, raněný, nemocný a tak dále. Jo, jdou na to obrovské peníze, obrovské škody a tak dále, ale no, jak víme, tak druhý domácí produkt je se pase na čemku, na lečem, především na lidském neštěstí, když to je tu hodně v době. Jo, kdyby tam měla požadavek nahradit druhý domácí produkt indexem trvalého blahobytu, ISEF, to tam není a nehrozí to, jsme poslušní Bruselu a všechny nesmysly, co oni tam přijmou, tak my přijmeme taky, případně ještě zhoršíme, když to řekne velice stručně. Takže to taková trochu hra na demokracii, ovšem prakticky s nulovým efektem a nepředpokládám, že by některý z ministrů to chtěl brát vážně. Se podíváte, jak může po mrší zákon té přírodní krajiny, jak ministerstvo pro místní rozvoj chystá ještě obludnější stavební zákon než je, jo, jak skončila hezká politika. Během půl roku je hrubý korekce, včetně odsoupení od dostavby Temelína a tak dále. No, jsme v Kocourkově prostě. Takže je to jako trochu problém. Samozřejmě ty, ten sociální aspekt to je pozitivní, ovšem je tam obrovské osvědčení, nedovolí nám jako odstranit. Před rokem jsem slyšel na úřadu vlády, že to je vyřešeno, že chystají zákon. Zákon to dneska není a rezorty se hádají a myslím, že jen tak nebude a kolik mezi tím bezdomovců zmrzne, a podobně to radši nespekulovat, když to řeknu stručně. Teďko, důvod se o to je třeba zrušit daňové úlevy. Až na výjimky s tím souhlasím. Ovšem pozor, největší daňové úlevy vznikají tím, že mezinárodní veřejná doprava neplatí daň z přidané hodnoty a letecká vodní doprava neplatí spotřební daň. Když to přepočtu na ekonomické podmínky České republiky 2010, tak jde o 44 miliard, to přinásobně je přijímána daňová podpora spotřeby fosilních paliv, zejména ropných, teda, případně plynových, což je naprosto nehorázný, ale jak se vyspělí se to v hrubě hájí, čele se světovou obchodní organizace jako hlavním škůdcem. Pokud se bude prosazovat neomezený trh, tak se budou drtit místní ekonomiky, regionální, tak jak se to děje u nás v 1989. A to, že jsou státy, které prakticky bankov už nemají vůbec, to je slabá útěka, jo. Měli jsme se i s těma horšíma, ale spíš těma lepšíma, jako. Tudíž to je taková jedna věc. Oni jsou tam i další věci. Nová auta je vlastně šetrnější, kde mají 9 let snížený velmi nízkou silniční daň. Na návrh zelené poslanky je Kateřiny Jack, zvaný odbornice na odpady. Jo? To je naprosto ta zrůdnost, ale jak si ani za lidmo nevadí, že řeknu, ani teda radikálně ekologům ještě, aby to rozšířil, jo? Takže zapomeňme na udržitelný rozvoj. Teď se vrcholí se koncepce rozvoje vodní dopravy. Jak 43 až 70 miliard pro investovat prakticky bez užitku pro vodní dopravu. Ovšem se značnými škodami na vodní a rychlých ekosystémech. Předloni byl vláda přijal na podzim program adaptace na klimatické změny. Poměrně dobře má jednu vadu, nikdo ho nechce respektovat, nikdo nechce realizovat. Mohl by veselé pokračovat, ale nechci zdržovat. Děkuju. Děkuju. Tam byl já jsem Jaroslav Šulc, dobrý den. Nevím, za koho teď bych tady mluvil, protože jsem takový typický mnohoobročník. Jsem za odbory. Ano, jsem po roce předsedy odboru Pendika Středuly, zároveň Milana Štěchana v Senátu a pana premiéra, takže já se na těch více živlí a jenom chci doplnit toho, co teď tady řečeno a reagovat taky na Hanzu.
Tak, poznámku první a sice ke strategii 2030 navazuju to, co řekla před chvilkou paní kolegyně na té své úvodní koreferátu. Prosím vás, celá slavná strategie vize Česká republika 2030 je materiál, který vznikl jako podmínka, abychom si vůbec mohli sahnout na 600 miliard korun dotace z Evropské unie pro období 2014 až 2020. V dohodě o partnerství je jasně formulovaná základní premisa. Pokud nebudete mít dlouhodobé koncepce a strategie jednotlivých oborů, odvětví, regionů a tak dále, ani korunu. Aby bylo jasné, pravda je, že tu nebyla zelená louka, že těch 137 8 strategií leží navzájem neprovázaných, navzájem nekoordinovaných, prostě dochází k tomu, před čím varovala Růžená Vintrová, Miloš Pík a další, dneska už neboštíci, Kurt Rozopala a Vojta Zpěváček, že zrušením Federálního ministerstva pro strategické plánování v roce 1991 se Česká republika zbaví vize a koncepce, co by měla, co by chtěla dělat a čím by se tento národ měl živit. To je nejenom zásluha Václava Klause, zásluha v úzovkách, protože koncept, který přišel dnešní prezident Miloš Zeman, aby se udělala malé ministerstvo, tenkrát bylo o 60 lidech s Pavlem Hofmanem v čele, že jo, vím, byl jsem tam, takže jako vím, proč nás rozprášili, hotovo. Takže to, co se dělá těch dalších 20 let, jsou prostě jiná. Je improvizace, je nějaké flikování a je to špatně. Teď, co říkala, ano, dokonce to zná připomínkové řízení, do konce listopadu implementační fáze, to znamená, že až ti ministři zjistí, co by ty rezorty měly v jednotlivých oblastech plnit, a nejenom dopravu tam, kde prostě od další oblasti, tak to podle mého soudu buď ze sabotují, a nebo řeknou, ale to bude řešit až nová vláda. Takže strategie je velmi jednoduchá, když už do tohoto materiálu, doporučuji číst spíš tu přílohu než ten vlastní text, vysí to na webu vlády. Tak když už do tohoto materiálu se investovala čas dvou let zhruba 300 lidí a oslovili jsme každého, a víme, že má teda všechny hlavy pohromadě, tak bych ten materiál nerad zahazoval. Jsme domluveni jako sociální partneři, odbory a zaměstnavatelé, že ten materiál převalíme přes volby a že to budeme my, kteří budeme mít zájem, aby se na tom materiálu zapracovalo. Samozřejmě vítáme pomoc neziskového a celého toho občanského sektoru. Tak to je jenom poznámka a doplnění to, co říkala před chvilkou paní kolegyně. Za druhé, už můžu dokončit, protože jsem si měl čas velmi rychle prolistovat, řadu věcí jsem měl možnost znát. Prosím pěkně, pokud jde o celou filozofii té knihy a té dnešní konference, tak jako člověk, který se tím družstevnictvím taky nějakou dobu profesně zabývám, bytová družstva jsou jasně přeregulována, to bylo řečeno, a jsou v podstatě správně hlediska na hraně fungování. Svolat dneska společenství vlastníků, aby bylo snášení schopné, je neskutečný problém, vím, o čem mluvím. Pevně zruční družstva, dělalo se 10 let přes představenstva, neříkám největší, ale jedno z největších, družstvo peněžní, které 10 nikdy nekradlo. Dneska jsme v situaci, kdy jsme velmi tvrdě diskriminovaní zákonem z jednoduchého důvodu, protože do fondu pojištění vkladů vkládali velké banky, velké zahraniční banky, těch příslušných, tenkrát už bylo 25-30 miliard, a z toho si těch 15 miliard vyzvedli kampeličky, teď před rokem, před dvěma, VPB Capital a tady ještě ta jedna metropolitní, tuším, protože tam došlo k masivnímu fraudu a
ti zahraniční vlastníci bank, když zjistili, že teda z jejich peněz se vyplatili čeští vlastníci kampeliče, a tak přinutili, že se to nahrává, přinutili se zákonodárce, aby to udělali pořádek. Na Češta nová zákona je tak tvrdá vůči peněžnímu družstevnictví, že teda život je na úbytě, a když se rozpadne, já bych se vůbec nedivil. Zemědělská družstva, tu historii znáte, zprofalovaná a rozbitá. Mimochodem, doufám, že se to Karle, když tak to stane. Víte asi tu historii před volbama, před dvěma lety do Senátu.